Druhé kolo Bajvidlák 27. září 2024. Dnes a zítra máme druhé kolo senátních voleb. 5 volebních obvodů už má hotovo v prvním kole a z 22 zbylých obvodů postupuje v 18 obvodech kandidát za hnutí ANO. A jen ve 4 obvodech ANO zastoupeno není. V 9 obvodech postupuje kandidát za ANO z prvního místa. V dalších 4 obvodech je kandidát za ANO jen o fous pozadu za svým konkurentem z vládního tábora. Což teď, když si Fiala vyrobil vládní krizi ještě před druhým kolem a už není premiér, za kterého se nemusíme stydět, může hrát docela významnou roli. Voliči Pirátů mají důvod vládním stranám se pomstít. Nikdo se za Piráty nepostavil, ba ani ten Prevítek ne, i když to měli spolu v koaliční smlouvě. Piráti sice kromě Plzeňského kraje nikde nepřelezli 5%, ale nějaké voliče pořád ještě mají a ti by mohli leckde sehrát jazyček na vahách. Takže Andrej Babiš se určitě nezlobí, že Fiala s tím vyhazovem Bartoše nepočkal ani týden. 3 roky píšu a vysvětluju národu, že Piráti jsou obyčejní příživníci, co dojení eráru maskují vznešenými slovy a náš premiér je opravdu jen blištivý Péťa, který není ani hodnotový, ani slušný, ani nic. A pak to Fiala a Piráti vysvětlí lidem za den. Proto se vždycky usmívám, když mě někdo obvinuje, že svým psaním někomu ničím šance na zvolení. Není to tak. V politice si svoje šance každý zničí sám a mnohem spolehlivěji, než by to dokázal jakýkoliv pisálek. Bloger může být jen zesilovač toho, co je v každém člověku. V dobrém i ve zlém. V těchto senátních volbách se hnutí ANO o svoje kandidáty postará samo. Žádnou naší podporu nepotřebuje a vzhledem k tomu, jak hladce kluci od Andreje při sestavování krajských koalic kolaborují s vládními stranami i tam, kde nemusejí, tak mě přešla chuť na jakékoliv jejich protěžování. Už jen proto, že ještě před týdnem měli plnou hubu boje proti vládě a vraceli lidem, co jim Fiala vzal. Ale teď už si z modroptáky porcují krajského medvěda. Možná je to politicky takticky správné, ale boj o srdce lidí tím prohrají. Myslím, že to byla od Andreje chyba. Byl menší zlo, ale za poslední týden udělal hodně proto, aby se začal být nerozeznatelný od ODS a nepostaral se o žádné protiargumenty. Před volbami byl ještě opozice, teď už je skoro všude součástí koalice a prakticky nikde to není jinak. Jsem totéž, co pětikolka. To teď jeho krajští lídři píší až příliš ohnivým písmem. Zřejmě se vypálí do voličů tak hluboko, že už to do parlamentních voleb nedokáže zakamuflovat. Dnes se zaměříme na obvody, kde nebude probíhat souboj mezi kandidátem ANO a kandidátem 4 koalice, ale podíváme se na těch několik výjimek, které jsou pro nás zajímavé. Začnu určitě Chomutovem, kde do druhého kola postoupil Jarda Komínek za Stačilo, a to z prvního místa. Předpovídal jsem to, protože Komínek je už od roku 2006 zastupitelem Chomutova a je jim až doteď. Od roku 2008 je zastupitelem Ústeckého kraje a je jim až dodnes. Pokud se udržíte 4 období a začínáte 5., tak jste prostě odváděli dobrou práci. Životnost Lempla je 1, maximálně 2 období. Zároveň je po takové době dostatečně známý, že ten senát se vysloveně nabízí. Další výhodou je, že s ním postoupil do druhého kola Přemysl Rabas, ředitel ZOO Blatno, a ten není nijak zvlášť oblíbený ani mezi liptardy. Pokud by se Jarda Komínek dostal, bylo by Stačilo rázem parlamentní stranou a jeho dezolácký hlas by se dal těžko vymlčet. Vy, co jste z jeho volebního obvodu, prosím, běžte mu to hodit. Záležet bude na každém jednotlivém hlasu. Jediný další echte dezolát, který postoupil do druhého kola, je Pavel Dopita z Prostějova za SPD. Tento má těžší, protože postoupil z druhého kola a bojuje s Františkem Jurou, primátorem Prostějova za ANO. Postoupil, protože si zajistil širokou podporu. V SPD horoval za spolupráci s lidmi od demonstrací, na svých akcích běžně nechával vystupovat Jindru Reichla a užil si za to odvedení strany celou řadu výtek, které skončily až teď v létě, kdy se SPD a PRO dohodli na koalici. Široká podpora napříč dezoláty mu ale vynesla postup do druhého kola, který je zcela zasloužený. Už za jeho dlouholetou snahu o širokou spolupráci byste ho v Prostějově měli podpořit.
Dalším zajímavým obvodem je Praha 2, kde do druhého kola s nepatrným rozdílem postoupil prezidentský kandidát Marek Hilšer, který se za posledních 6 let proslavil hlavně svou vynalézavostí, jak přijít k penězům, ale jinak byl úplně neviditelný. Jako druhý postoupil Miroslav Bárta, známý egyptolog, který v předvolební kampani dostává různé polibky smrti od kovaných liberálů. Například ho podporuje Atombába Drábová či marketér Jakub Horák. Nejvíc ale způsobí asi Šarapatka, který ve svém fanatismu rovnou Bártu označil za zrádce, protože vypátral, že Bárta někdy v roce 2015 někde napsal, že přes všechny problémy je zapotřebí na Rusko stále nahlížet jako na partnera. Tím mu zařídil sympatie všech pražských dezolátů. Takže myslím, uvidíme Hilšerův protažený obličej, což naše srdce potěší, ale už brzy toho budeme litovat, protože Drábová je Drábová. Dalším zajímavým obvodem je Břeclav, kde z prvního místa postupuje Robert Šlachta a zachraňuje tím trochu reputaci přísaze, která v krajích všude naprosto propadla. Jeho protikandidátem je gynekolog Janulík za ANO. Prakticky všichni neúspěšní protikandidáti podpořili Janulíka, dokonce i končící senátor za ODS, Košťal, který se do druhého kola nedostal. Šlachtovi jsem vytýkal jednu věc, že je tajemný jak hrad v Karpatech. Jeho sociální sítě vypadají spíš jako reklama na hudební skupinu s pozvánkami na koncert, než jako stránky politika. Překypují rozhovory, ale prakticky vůbec tam nenajdete jakýkoliv text za něco nebo proti něčemu. A na konci vokřál. Nedivím se, že si plakát na plakáty píše, že teď jde o všechno. Ano, pro něj osobně jde skutečně o všechno, ale tak ústkostlivě si hlídal, aby od nikoho se neumazal, aby s nikým nebyl spojován ani viděn, až není nikdo, kdo by ho podpořil. Šlachta začínal jako solohráč a skončí jako solohráč. Posledním zajímavým obvodem je Brno město, kde proti sobě bojují Karin Podivínská za Socdem a ano, Břetislav Rihlík s podporou celé Liptardí skvatry. Kdybych vám se Brně chtělo jít k volbám, udělte mi radost. Pošlete prosím Rihlíka zpátky do nonstopu k láhvi rumu. Ano?